Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa na téma Valentín. V první řadě bychom se ale měli porozhlédnout po Facebooku a najít všechny lepší statusy. Kdo je nezadaný, like, si forever alone jako já, dej like. To je hrozný pocit chodit venku sama, když vidím všechny zamilovaný a spolu. Ha, seru na Valentína, mám pravačku. Miluju tě. Existují různé způsoby, jak prožít Valentín. Dělej, kámo, dochází mi, má na potřebu pomoc! Co? On je Valentín? A kurva. Kámo, mám to. A jo, kytka. Jo, ta se jí bude líbit. Co ho, on byl Valentín? No, lásko, proč mi máš ve dvě ráno? Cože? Jež blázen si myslíš, že s tebou budu ve dvě ráno volat? Nazdar. No, co je, kámo? To jsou dvě ráno, co chceš? Jestli nebudu na CSko? Jseš normální? Ty vole, to je jasný, že jo! Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud vás pobavilo, můžete ho třeba poslat kamarádovi, aby se necítil tak sám. Pokud jste sami, nezapomeňte na... A pokud nejste sami... Nezapomeňte na ochranu.